Na hřišti v Černošicích Mokropsech se v pondělí 6. května uskutečnilo středočeské finále krajského kola soutěže pro děti z 5. tříd základních škol s názvem Helpíku v pohár. První závodníky vyslal na trať výstřelem ze startovní pistole hejtman středočeského kraje Josef Řihák. Helpíku v pohár je zdravotně výchovná soutěž, určená žákům škol ve věku 10 až 11 let. V tomto věku se děti učí mnoha potřebným dovednostem a začínají být schopny rozumově uvažovat. Rozvoj jejich myšlení a úroveň dosud získaných dovedností jim umožňuje jednoduchými postupy přispět k záchraně toho nejcennějšího lidského života. Součástí závodu v Černošicích Mokropsech byl i doprovodný program, při kterém své umění a používanou techniku dětem předváděli zdravotníci záchranáři, městští strážníci, policisté a hasiči.